Vidíte, přitáhl jsem jednu. Jedna, druhá, třetí, čtvrtá, pátá, pět stěží. Ovšem jsme schopni magnetické pole cívky výrazně zvýšit, a to přidáním tělesa s magnetickým měkké oceli právě do toho jádra cívky. Vrátím na 200 závitů a podíváme se, co se stane teď. I s tělesem s magnetickým měkké oceli uvnitř cívky na 200 závitů přitáhnu mnohem víc, než se samotnou cívkou na 400 závitů. Vypnu, elektrický proud, magnetické pole zanikne, tělesa spadnou. Tak, spočítáme. 22 plus 2 velké.